Město Sokolov reaguje na prudce zvýšenou poptávkou obyvatel o pronájmy zahrádek a aktivně vyhledává další lokality pro tyto účely. Lidé v posledních letech, jak v souvislosti s covidovými omezeními při cestování, tak i kvůli vysokým cenám potravin, hledají cesty, jak spojit relax s užitkem. My jsme vytypovali několik lokalit, například lokalita, když se jde dolů ze Sokola do Těšovic, tak po levé straně, tam by mohly být zahrádky. Další lokalita, o které uvažujeme, tak to je pod, kruhovým, pod křižovatkou, která se teď dokončuje u Benzínky, ono, to znamená na té druhé straně, na jedné straně už zahrádky vznikají, tak ještě na druhé straně, a tam si myslíme, že ta poptávka bude také velká. No ale lokalita, která je nám nejbližší a kterou teď už právě nabízíme a začneme nabízet, tak to je lokalita osmi zahrádek na Šenvertě. My jsme přistoupili k tomu, že jsme zkrátili, zkrátili zahrady, které lidé měli u rodinných domků v nájmu, to znamená, že pořád jsme jim ale nechali dostatečně velkou zahradu i těm domkařům, je to zhruba kolem 500 metrů čtverečních. A tu druhou polovinu zkrátka jsme se domluvili, že teď budeme nabízet sokolovákům k tomu, aby se mohli také někde rekravat. Prvních osm zahrad město nabídne formou obálkové metody. Celkem by v brzké době chtělo zajistit desítky parcel pro zahrádky.